Dámy a pánové, naším dalším hostem je Leila Abbasová. Leila Abbasová, už jsme tady spolu se jednou sešli, když jsi vlastně kolegyně moderátorka, a teď se tomu moc nevěnujete, ne? Věnuju, akorát ne televizi. Ne televizi. A kde teda? No tak já jsem se pro mě překvapivě profilovala na angličtinu, takže dělám věci, v podstatě takový jako odborný věci. Já jsem hodně právě angličtinu pustil. Jo. Tak to jsem ráda, jinak bych neměla šanci, aby jsme se netloukli. Přesně tak. My jsme konkurence, je to jasně vidět, že jo. A já teda česky umím perfektně, takže se to održím. Já teda taky, jako musím říct, že překvapivě pro mě, no. Ale, no ne, tak byste, když jsi začínala, že na Big Brotherovi, nebo čem, ale přitom na druhou stranu jste to dotáhla až na tiskovou mluvčí. To já jsem začínala ještě dřív, já jsem začínala už ve 18. Jo. To jsem dělala MTV. MTV a tohle, jo, jsem dělala to bylo už předtím vlastně. No, český hudební stanici dlouho, 6 let. A od tam tať jsem došla. Za bratrem. Za bratrem. No ale na tu tiskovou mluvčí, což jako taky se často děje, to určitě jste zaznamenala, chodí tam často ty z politického zpravodajství, pak jdou dělat mluvčí, to mě vždycky rozesmává. A vůbec takhle lidi z televize, zejména z toho zpravodajství, pak chodí dělat ty mluvčí, ale vy jste tam šla trošku odinut, ale taky dvakrát nebo kolika, nebo vlastně... Ne, jednou. Ale já jsem tam šla především taky, teda samozřejmě z toho, že jsem dělala, nebo dělám moderaci, ale taky kvůli tomu, že to bylo, že jo, lidský práva, menšiny, tak se to trošku nabízelo, to vás zajímá. Povídat, ale taky na druhou stranu, já jsem a dělám dlouho neziskovky, takže to tam byla taky naše agenda, tak se to tak jako propojovalo. Ten Kocáb přehrál nějakou roli, ne, že tam byl? No, v té době ne. To už tam byl, ale my jsme se neznali, teda musím přiznat, že na ten český rybníček je to docela zvláštní, že jsme se ani nikdy nepotkali. A pro mě to byl jako pan Kocáb a já jsem asi ho lustrovala, abych věděla, do čeho jdu a... Jo, no a tak dobrý, ne? Ale jo, super, máme pěkný kluka, dopadlo to dobře, to je hlavní. A... No co dělá Michal? Ano, Michal je, nevím, kde je teďko. Jo, to já jsem si říkal, že to nebudete vědět, ale... Ale mluvila jsem s ním včera jsme spolu mluvili a dneska taky jsme spolu pořád, budu určitě. Ale ty neziskovky u vás, to je zajímavé, protože vy to děláte mnoho let, že jo, a opravdu koncepčně. A taky k tomu máte ty předpoklady, nejen tu angličtinu, ale svým způsobem, jak si bych řekl, tu vlastní přirozenost. A my tady k tomu máme nějaký obrázky. Vyjezdíte do Keni nebo kam? Do Afriky? Do Keni. Tady máme fotku třeba, to je z Keni? To je úplně aktuální, to je stará asi 14 dní, ani ne. Tohle je z Loita Hills, což je oblast, kde žijou Masajové. A já jsem tam přijela za takovou trojkombinací projektů, který tam vedou Masajové, ale pomáhám s tím bílej pár, který tam žije. Aha. A vlastně mě tam předvedla tato holčina, což je Vladě Bajerovská fotografka. My jsme se potkali tady v Praze na vernisáži jejich fotografií masajských žen. Takže tak to celý začalo. A tady to, co mají ty špunti v rukou, tak my jsme jim řekli, jestli by nám nepřinesli své oblíbené hračky. Aha. A oni normálně během odpoledne se strojili tady tyhle různý hejbátka a autíčka a všechno možné. Je tam loď. To je ta škola. To jsou ty školy. Masaj Academy, vidíte, námhle vzáru napsáno. Tam paradoxně se dostali teď do bodu, kdy mají sponzory na budovy, ale nemají vyškolený personál. Takže my jsme se domluvili, že já jim budu... Tohle jsme dostali knížky od rodičů ze školky a od mých kamarádů, takže děti si tam čtou Krtečka, mimo jiné teda v angličtině, ale... To nechte už v Číně radši. A tahle ta holčička je hluchá, chodí do školy, strašně to tam zbožňuje a sedí a pořád se směje. Jo. No, a je úplně roztomilá. Ale, no ne, ale vy tam jste někde pobývala, nebo vlastně jste tam žila, já nevím, nejdelší dobu jakou? Nejdelší dobu kontinuálně půl roku. Půl roku. Ale jako v běžném obydlí teda? No, v běžném, no tak jako bez tak jako ve slamu. Bez no ne, tak my si to nemůžeme představit tady nikdo, že jo? Tak no tak jako musím přiznat, že já to vždycky říkám, takže kdyby mi to nabídnul někdo tady v Čechách, tak se takhle jako zaklapu na hlavu a řeknu, že jsem se úplně zbláznil, ale tam mi to nepřijde, to byl docela pěkný dům, akorát teda neměl vodu, neměl elektřinu a kapalo tam trochu, pak tam přijel třeba nemocný kamarád, tak jsme onemocněli spolu a tak, jako, že se vždycky pak zase přijel jiný, který tam se mnou začal bydlet. A my měli jednu postel, to jako, no, to proto to říkám, vždycky někdo přijel, já jsem se šoupla
A tak jsme se vždycky... Počkejte, jednu postel jako a já jsem se šoupla, to znamená, to byla nějaká plocha na ležení v podstatě? No, plocha na ležení, čili postel. Kde se jako to posunuje. Ano. A když přijde hodně lidí, tak ty poslední pak už vypadnou vlastně. Prakticky jo, no. No ne, u nás, když se řekne Afrika, no tak jako já myslím, že většina z nás si to neumí představit, anebo záleží, kterou část. Ale je pravda, ale že třeba tady to bylo v úzovkách drsnější, protože tohle je oblast, která je úplně na hranice s Tanzánií. A je to vlastně k nejbližšímu městu 5 hodin autem. A vlastně tam jsou opravdu ty nejtradičnější masajové z nejtradičnějších. Tato škola je tam postavená někdy od roku 2008 a jinak tam není vůbec nic. A pak jsem tam byla já s Vladou a pak tam je ten manželský pár, který tam teda žije dlouhodobě. Ale jinak je to teda, to je teda opravdu jako ta původní Afrika, kde není opravdu a krávy. A krávy. Tak vy jste dělala tiskovou mluvčí na ministerstvu, že jo, vlastně právě pro lidský práva, tak z hlediska lidských práv třeba v té části Afriky, kterou tak dobře znáte? No tak z hlediska lidských práv, jenom vy si narážíte teď třeba na ženskou obřízku. No třeba, no tak ženskou obřízku já si ani neumím představit. No ani vám se nedivím teda, jako ono to není nic pěkného. Ale to je problém, že? No to je, ale tak to není jenom Afrika, ona ženská obřízka historicky se vyskytuje vlastně na všech kontinentech, nezávisle na kulturách. Je to zajímavý fenomén, který se ani neví pořádně, odkud pochází, nicméně je všude. No, ale ono je považovaný za poměrně velký zločin, když nemá ta žena tu obřízku, ne? No ona ne, že by to byl zločin, ale ona je jako na ten sňatkový trh, na který ona je hozená a to je vlastně ta role, kterou ta ženská musí zvládat, to znamená být matka, manželka, tak je absolutně bezcenná. Pokud ten kmen obřezává, tak ta holčina prostě když nemá žádnou cenu. A další věc je strašně zajímavý, že vlastně na ženský obřízce nelpí muži, ty dostanou vlastně hotový maso, když to řeknu takhle hloupě. No to jste řekla ostře, no. Ano, tak já už jsem tohle trošku zciničila, ale vlastně jsou to ty mámy, které se ale pro tu holku snaží udělat to nejlepší. To nejlepší. Přesně tak, no. A ještě strašně zajímavý, já jsem měla dlouhé debaty právě kdysi dávno teda s jedním masajem, protože samozřejmě ono je to taky tabu. Mimochodem masajové jsou strašně zvláštní národ, protože nejen, že jsou strašně hrdí a strašně kultivovaný, ale taky strašně bohatý, protože mají krávy a ono stačí vždycky prodat 1-2 krávy a můžete vystudovat ve své podstatě jakoukoliv chcete univerzitu. Ale oni místo toho, aby se teda začali infiltrovat do západního světa, tak naopak svoji tu kulturu přináší k sobě, aby pochopili, jak ten západní svět funguje. Takže standardní stav je takový, že můžete potkat opravdu masaje v tom nejtradičnějším oblečení s oštěpem, jak řídí pažero a oštěpna zvzadu a je děsně fajn a kine na ty krávy tamhle na 8 manželek na druhou stranu. Ale říkám to z toho důvodu, že tenhle ten John, se kterým já jsem tyhle ty věci diskutovala, tak měl 2 vysoké školy a řekl mi hrozně zajímavou věc a to, že když vidí holku, která je neobřezaná, tak mu připadá, že páchá pedofilii. No ale tak je pravda, že takovou zkušenost tak nikdo nemá, ne? To je pravda. No a teď jak to děláte, teď máte chlapečka, jak je starý? 4 mu budou v prosinci. 4? No tak a to vy ho berete sebou do Afriky? Neberu. Ne. Byl u mámy a u táty, teda u mý mámy, babičky a u Michala. Michala. No, ale tak to ani nejde, že jo? A když tam jdete tak na 2-3 měsíce, tak tady necháte... Ne, já jsem doma na 3 týdny, to já kvůli němu díl ne, to si nemůžu, to nechci. Ani necelý 3 týdny, to bylo tak rychlý, že ani nevím, jsem tam byla. Ale dobrý je, že on už to vnímá. On už vnímá teďko, jako já s ním procházím fotky a ukazuju mu a když dělám doma práci prostě pro Asante, pro tu moji neziskovku, tak mu říkám, Davý, hele, podívej, to jsou ty děti, který si nemůžou koupit ty hračky, co si můžeš koupit, nebo respektive jejich rodiče na to nemají. A je výborná, jako na tohle to byla historka, kdy máme takový velký stůl se šperkama. A jezdíme s ním, nebo respektive já ho pořád tahám, on má asi 200 kilo. Vždycky 2 patra tam, 2 patra nahoru, teď jsem urvaná, vytočená, prostě, protože nikdo pak nic nekoupí, že jo, znáte Čechy. Nemohla byste mluvit malinko pomalejš, já jsem malinko urvaný. Michal na tohle to měl výbornou hlášku, říkal, že Václav Havel říkal, že je línej mlčet, tak... No, ale vy to zvyšujete, ale, to tempo ještě, že takže jo, já se uvolnila. No, ale já se tak soustředím, že začínám být grogy úplně. To, že bych nerad o něco přišel, tak ale je to kalup. Já zvolňuju, jo? Jste ready. Takže... No takhle zas nemusí. Tady prožili noc s jednou historkou, ale... Ale výborná. Jo, je výborná. Umím si to pochválit. No takže, s tím stojanem. Ano. 2 patra tam. Jo, to jsme už říkali, a 2 patra nahoru. Auto, do auta. Stojan. Těžký. Cinká. A to bych, kdybyste neměl ten mozek, který úředník, to bych zase nechtěl. Počkej, ale... Vy jste se utopila ve vlastním smíchu.
Vyjmenovala jste pár nesouvislých vět a pak jste se jako odebrala do výše. Já si vystačím, jak vidíte. Je to vidět, nebyste samozábavná. Já jsem z těch plánin tam jako zvykla, co si člověk neudělá, to nemá. No nicméně, jedeme s tím Davidem s tím autem a on mi říká, mami, co to tam máš vzadu? A já mu říkám, do výhle, to je ten stan s těma šperkama, který prodáváme pro ty děti. A on říká, to hrozně cinká. Říkám, no Davy, jsou na tom šperky, že jo. No a jedeme asi o měsíc později, zase mám tam ten stojan a Davidek říká, co to je? A já říkám, Davy, to jsou ty šperky. A on, ty zase cinkáš pro Afriku. To není geniální. No jo, je, ale... Ale kdybych se tam jako vypravil na takovou úplně jaksi exotickou dovolenou, chtěl bych být takhle v přírodě, v prostých poměrech, ale tak jako, abych nezemřel. Tak co byste mi doporučila? Tuhle tu část třeba cezíte vy, tam by to šlo? Ale tak jako jo. No ale... ne tak jako jo. jako... tak spal jste ve stanu kdy naposledy? Stan já nesnáším. No tak ale tam, já... tam ne, já bych chtěl chýši. No v chýši byste nespal. Tam byste ne, to, to? Buďte rád za stan. buďte rád za stan. Pro. A jestli, no ne, tak jako tyhle chýše jsou opravdu to, za A. Masajská žena se stará o všechno, včetně stavby domu. Tady teda no. zvládá fantasticky. No já ale přece je, tam neperu stavět. Ale je kravskýho trusu. No to mě nevadí. Je to 1+0. No. Protože kuchyň je tam v tom jedna. No. Kde je ona, děti, manžel, slepice, kozy. Takhle manžel tam být nemusíš, tam budu já, ne? A tak to je otázka... No ne, kdybychom se pohádali. No to je jedno, oni ty masajové to mají trošku jinak. Oni no. můžou mít vlastně i ty masajky vícero mužů, ale nesmí to teda vědět, ty muži. Ale jako, tak to jako tady, ale ne? Že jo, co? Teď mi to tak jako došlo. to je poběv. ano, opravdu tak... africký. Aspoň mi odkud to pochází, ta kultura, no, že jo? Ten... ne, ne, ale počkejte, když tam je on, tak on by mohl být podrážděný, to bych nechtěl. Že? A on mají ty kopí a flusačky, pozor. A to, jo, tyhle ty. No, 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 a to není žádná sranda. Pozor, ale to, pozor. To pozor. Jste řekla čtyři pozory, no, ale... protože si uvědomila, ženský nevaděj, ale nesahat na krávy. To je jako pozor, všechny krávy patří masajům. A no. pokud možno tomu jednomu jedinému, který zrovna má okolo sebe ty krávy. Takže kdybyste potkal masaje se ženou a kravama, nešahat na krávy. No ale to nedělám ani tady. Jakože kdybych jdu a vidím krávy, že ne. To jako nemám. No, no já jsem svou první brigádu měla v Kravíně. Já vím, ale jsem... že já tady no. nesáhnu na krávu, snad co jsem živý, ale to nevadí. Nemáte štěstí. Tak třeba bychom přišli a tam třeba by byla mladá, krásná masajka. S masajem nebo bez masaje? No bez masaje. Jo, bez masaje. A masajka řekla by mě takhle bokem, že bych chtěla do Evropy. Jo, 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 jo. Jo, jo. Tak a... co byste jí řekl? No já nevím. no to byste měli vědět vy. No, pak, ne, a pak vám řeknu scéna. A je možný, že by něco takového věděla vůbec? Jako, že jste z Evropy? Ne, že Evropa, ne já, že jo. Evropa. No to jo. Jo, to jste, jo, no, jo, ona no. ví, že ty bílí jsou z Evropy. Nebo z Evropy. Z Ameriky spíš. Nebo z Ameriky. Ameriky. No tak Ameriky. Já bych jistě to Amerika, ne Evropa. Jo, jo, jo. Já bych řekl Praha, by věděla hned, jo, jo. ale... no a ona by třeba řekla, že by chtěla jít se mnou sem. No tak to už je pak na vašem rozhodnutí, jestli byste ji vzal nebo ne. Ale já bych vám to moc nedoporučoval. A proč jako? A tak co byste tady s ní dělal? No chodil na procházky. na ale ne, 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 po té pláni, ale do parku tady, že jo, do zelení. Zmrzla. Tady by zmrzla? No, tak to víte, že jo, že jo. Ještě ty masajové, které jsou z těch planin vyprahlejch. No tak dobře, já bych jí koupil oblečení a všechno, že jo. Jo, to jste ale laskavej teda. no ne, tak, tak z ní by se stala tady Češka, Evropanka. Jo, budete kolonizovat. no ne, tak ale pro tu... To se mnou tady neprobírej, ne. koukněte, jak to dopadlo. No tak jako na... V mém případě kolonizace. No, to je šťastná žena. No to jsem, děsně. No. no ne, ale tak jako jí čeká příběh tuhletu masajku s tím masajem. Masajku s masajem? No. no tak to se ptáte tý pravý blbej, že jo? 25 let nevidí fotra třeba, no. Kuk. To mluvíte o sobě, no, no, ale já se ptal na tu masajku. No to dopadne úplně stejně. Taky? No jasně. No dobře, no tak ale to nemusí být to nejhorší. To je pravda. Já jsem toho tátu potom viděla a je to pravda. No. no. A vy jste to viděla jenom jednou? Třikrát. Třikrát. To je dobrý, ne? Ale jde to. Jde to. Jde to. Lejla Abbasová. Thank you.
Lejlo. Ježiš, to je pro mě, děkuji.